Zdravíme všechny podnikatele a živnostníky. Dneska se mrkneme na něco, co nás všechny pálí. Daně. A hlavně na to, jak na nich legálně ušetřit tisíce, které se dají investovat mnohem lépe než do státní kasy. Probereme si všechno od A do Z, včetně změn pro rok 2026. Takže ať už začínáte nebo už pár let jedete, pojďme se podívat, jak si nenechat utéct ani korunu. Jdeme na to. Začneme jedním jediným číslem. 150 korun. Co to znamená? No, je to přesně ta částka, kterou zbytečně odevzdáte státu za každou tisícovku nákladů, kterou si zapomenete dát do daňového přiznání. Je to fakt jednoduchá matika. Při 15% daní vás každá neuplatněná tisícovka stojí přesně 150 korun. A zkuste si to sečíst za celý rok. To už je pořádný balík peněz. Abychom v tom měli pořádek, projedeme si to hezky krok za krokem. Nejdřív se podíváme, kde nám ty peníze vlastně utíkají. Pak si řekneme úplně základní pravidla hry. Vrhneme se na největší položky, jako je auto a home office. Odhalíme skryté náklady, na které se často zapomíná, probereme chyby, změny pro rok 2026 a nakonec si prozradíme, v čem je ten hlavní klíč k úsporám. Je to prostě tak, většina OSVČ si do nákladů dává o dost míň, než by reálně mohla. Není to tím, že by chtěli platit víc na daních, spíš je to lenost sbírat každou účtenku, nebo prostě člověk neví, co všechno si tam může dát. Ale jak už jsme si řekli, každá zapomenutá faktura za software nebo lístek od pumpy znamená, že zbytečně posíláme peníze státu místo toho, aby zůstaly nám. Aby finanční úřad nějaký náklad uznal, nemusí být člověk daňový expert. Vlastně stačí si pamatovat úplně jednoduchou pomůcku, takové zlaté pravidlo 3P. Každý jeden výdaj musí splňovat 3 základní podmínky najednou. Je to fakt jednoduché. Za prvé, náklad musí být prokazatelný. K tomu prostě musí být faktura nebo účtenka. Za druhé, musí být podnikatelský, tedy musí jasně souviset s tím, co děláme. A za třetí, musí být přiměřený, což znamená, že cena odpovídá tomu, co je na trhu běžné. A pozor, stačí, aby jedna z těchto 3 věcí chyběla a finanční úřad může při kontrole celý výdej bez milosti škrtnout. Tak a teď se posouváme k tomu, kde se dají ušetřit ty největší peníze. Auto a práce z domova. To jsou pro spoustu z nás klíčové položky, ale taky místa, kde se nejvíc chybuje. Pojďme začít autem. Máme tady 2 hlavní cesty. Ta první je pohodlná, paušál 5000 korun měsíčně. To je ideální třeba pro programátora, co jede jednou týdně na schůzku. Žádná kniha jíst, žádný stres. Ta druhá cesta je pro ty, co jsou v autě pořád, třeba řemeslník, co objíždí zakázky. Tam se vyplatí vést knihu jíst a uplatňovat skutečné náklady. Benzín, opravy, pojištění. Jen pozor, i tady je limit. Odepsat si lze auto maximálně do hodnoty 2 milionů korun. Podobně je to s home officem. Tady je to skvěle vidět. Máte byt o 80 metrech a z toho 16 metrů zabírá pracovna. To je přesně 20%. A přesně tolik si můžete dát do nákladů z nájmu, energií i internetu. Když platíte za bydlení třeba 20 000 korun měsíčně, tak rázem máte v nákladech 4 000 korun navíc. A to je za rok skoro 50 000. Přesouváme se k nákladům, které lidi často přehlížejí. Přitom v součtu tvoří tisíce korun ročně, které zbytečně daníme. Jsou to věci, které používáme skoro denně, ale nějak si neuvědomíme, že je můžeme uplatnit. Jen se podívejte na tenhle seznam. Kolik z toho platíte? Předplatné za Microsoft 365, účetní software, domény, hosting. To všechno je na 100% daňově uznatelný náklad. Stejně tak odborný kurz, který vás posune dál, nebo pojištění profesní odpovědnosti, které je pro mnohé profese naprosto klíčové. Na tohle se fakt zapomíná. A tohle, to je takový malý poklad, o kterém spousta lidí vůbec neví. Za každý den na pracovní cestě si lze dát do nákladů stravné, a to aniž byste potřebovali jedinou účtenku z restaurace. Stačí jen prokázat, že ta cesta skutečně proběhla. Jak vidíte, sazby se liší podle délky. Takže třeba grafik, který jede na celý den fotit k klientovi do jiného města, si podle toho, jak dlouho je pryč, uplatní 155, 236 nebo dokonce 370 korun. A to už jsou tisíce ročně. Teď přichází zásadní část. Podíváme se na nejčastější omyly, které můžou při kontrole stát dost peněz, a taky na velké změny, které přináší rok 2026 a které ovlivní hlavně nákupy dražšího vybavení. Tohle si dobře zapamatujte. Oběd s klientem, i kdybyste na něm uzavřeli životní obchod, do nákladů prostě dát nejde. Stejně tak vlastní odvody na sociální a zdravotní pojištění, to je jeden z největších mýtů. A samozřejmě ani běžné sako, i když v něm chodíte na schůzky. A teď ta velká novinka, která se týká každého, kdo plánuje investovat do dražšího vybavení. Odpisy majetku se od roku 2026 docela zásadně mění. Co to znamená v praxi?
Hlavní a skvělou zprávou je zvýšení limitu pro jednorázový odpis na rovných 100 000 korun. V praxi to znamená, že když si koupíte nový výkonný notebook třeba za 90 000, dáte si ho do nákladů celý a okamžitě v tom daném roce. To krásně sníží daňový základ. Zároveň se ale ruší složité odpisové skupiny a možnost zrychlených odpisů. Systém bude jednodušší, ale na druhou stranu přijdeme o některé možnosti, jak si s daněmi strategicky hrát. Tím se dostáváme k té naprosto základní strategické otázce, kterou řeší každá OSVČ. Co se vyplatí víc? Vést si pečlivě každý výdaj, nebo si to zjednodušit a použít paušál? Ta logika je vlastně úplně jednoduchá. Pokud je někdo třeba konzultant a jediné náklady má na telefon a kávu, reálné výdaje budou nízké. 60% paušál pro něj bude zlatý důl. Ale když je to fotograf s vybavením za 100 000 a drahým autem, jeho reálné náklady budou pravděpodobně mnohem vyšší než 60% příjmů. Používáním paušálu by se tak vlastně okrádal o peníze. A jsme ve finále. Jestli si z celého dnešního povídání máte odnést jednu jedinou věc, tak je to přesně to, co přijde teď. Není to žádná složitá daňová finta, ale úplně jednoduchý princip. Je to přesně tak. Úspěšná daňová optimizace nezačíná týden před termínem pro odevzdání přiznání, ale už 1. ledna. Klíčové je mít v tom prostě systém. A je vlastně jedno, jestli je to tabulka v Excelu nebo nějaký chytřejší nástroj, jako třeba iNvoice.cz, který pomůže nejenom s faktuací, ale hlavně udrží automatický přehled o všech příjmech a výdajích. Když pak přijde čas na daně, je všechno pohromadě a nemusí se nic složitě dohledávat. Díky za pozornost a přeji co nejnižší daňový základ.